Na férovku s Vavřincem Hradilkem. Dobré dopoledne ze studia Radiožurnálu Sport. Mým dnešním hostem není žádný profesionální sportovec, který se připravuje na olympiádu nebo na mistrovství světa. Přesto si ale troufnu říct, že co se týče natrénovaných hodin a kilometrů, troufne nás všechny profíky. Jeden z nejlepších současných českých ultramaratonců, Radek Brunner. Radku, ahoj. Ahoj, dobrý den. Tak díky, že jsi přišel. Dneska je čtvrtek. Kolik máš už tenhle týden naběháno? No tenhle týden hodně málo, protože jsem byl jenom vlastně v pondělí dvakrát, v úterý jsem šel na očkování a od té doby jsem se z toho nějak křesal, takže no nic dobře, moc. Tak co je hodně málo? Tenhle týden 25, jasně. To je slabota. Ty si zapisuješ jako každý trénink, nebo máš přehled o tom, kolik naběhneš ročně nebo týdně? Jo, tak to mám, protože v podstatě, už si to ani nezapisuju, dřív jsem si dělal různý tabulky a takovýhle, že jo, když se běhalo se stopkama, ale postupem času, jak se lepší technika, tak teď už několik let mi to zapisují hodinky rovnou prostě do nějaké aplikace, takže pěkně vidím všechny statistiky a nemusím to nikam zapisovat, což je výhoda. No ještě jsi nám neřekl žádný teda číslo, tak jenom ročně třeba. Ročně teď se dostávám někde okolo 8000 kilometrů, no. Když nemám nějaký velký zdravotní výpadky, tak těch 8 překonám většinou. A tenhle týden, teď jsem se dozvěděl, že dneska máš závod, je to pravda? No, pokud si dám odpoledne dohromady ještě u doktorky žebro, tak bych večer rád startoval ještě na nějakém takovém sranda běhu zase s kámoškou. Koloběh se to jmenuje, je to, že běžejí dva, mají jedno kolo a tak se střídají, no, tak to je jenom takový zpestření, no, přípravy. Radku, zmínil jsem, že jsi amatér, sportovec, nicméně samozřejmě běháš i kvůli tomu, že se zúčastníš závodů. Jedním z těch závodů, pravděpodobně nejznámějším, je takzvaná ultramaratonská olympiáda Spartathlon, který se běhá z Athén do Sparty, což je 246 kilometrů. Ty jsi už pětkrát se zúčastnil toho závodu. Máš dvě druhý místa, tuším. Dvě druhý a dvě třetí. A dvě třetí. A jedno třicátý. A jedno třicátý, to byl ten první ročník. Je to opravdu jako ten nejuznávanější závod, nebo je tam nějaký měřítko těch závodů? No, tak jako ono je to taková, bere se to jako olympiáda ultramaratonu, ale jako v silničních ultra, jo. Samozřejmě ty, co běhají v horách, trailisti, tak mají v Chamonix UTMB prostě, v Americe zase běhají různý jejich stomílovky, které berou jako svoje kultovní, takže není to až tak, jak by se dalo říct, že je to úplně nejslavnější na světě závod, prostě takovýhle, ale pro spoustu lidí je to jako významná akce. A v Evropě se to hodně bere jako ta olympiáda ultramaratonská a tím, že se tam v podstatě jako schází opravdu světová špička, kde tam jezdí mistři světa na 24 hodinovce a podobný, prostě tak to beru, že to je, a i ostatní to berou, že to opravdu je jako něco výjimečného. Už jenom tím, že na spoustě jiných závodů třeba jsou i nějaký odměny, prize money podobně, tady v podstatě není nic. Zaplatit si musíš startovný, ať seš mistr světa nebo ten poslední, a všem se tam dostane vlastně stejný pocty, čili je to braný opravdu jako takový úplně, je to nejryzejší prostě amatérský běhání, jaký může být, jo. A když teda amatérský běhání, je tam přesto nějaká kvalifikace, nebo dostane se tam jako každej? Nedostane, jako na startu může být 390 lidí, to je podmínka, a aby ses tam dostal, musíš zaběhnout maximálně 390, musíš zaběhnout kvalifikační limity nějaký, které nejsou úplně tak snadný, což je za 24 hodin nějakých 180 kilometrů, a bylo ještě 100 kilometrů, že se muselo uběhnout za 8 hodin, tuším, a to už je zrušené. Teď už platí jenom ta 24 hodinovka a pak se můžeš přihlásit. A nebo musíš mít o 25% lepší výkonnost a pak máš automaticky místo na startu, čili za 24 hodin uběhnout aspoň nějakých 225 kilometrů. Na nějakých oficiálních závodech. Ano, ano. Pak máš šanci tam být, takže s tímhle lepším limitem je tam zhruba polovina startovního pole a tu polovinu doberou jakoby losovačkou z těch ostatních. Čili konkurence je tam slušná. No. A jaký jsou specifika tohoto závodu? Ty jsi říkal, je to teda rovina?
Není to úplná rovina, ale není to, je tam asi 4 km převýšení na těch 250 km, což je relativně v pohodě. Běží se specifika z Aten, od Akropole se vystartuje, pak se běží přes Korinský průplav a vnitrozemím. A je tam jeden, dva takový těžší kopce opravdu, který jsou takový kozí stezka, kde se nahoru hrabeš po čtyřech, takže to je takový složitější. Hezký je, že jsi tam v noci, takže v noci vlastně, kde po pasáži podle vody běžíš ve 30 stupních, 35 mnohdy prostě na slunci se pražíš, tak pak běhneš do těch hor, kde většinou prší, je tam zima okolo nuly a fičí vítr, takže jsou to takový dva hezký extrémy prostě, jak kdyby tě řecký bohové zkoušeli, no. A jak se na to trénuje? Trénuješ vyloženě na ten Spartathlon třeba celý rok? Nebo... No, když se chystám jenom na něj, tak vím, že ten první rok, vlastně, kde se mi podařilo zaběhnout to třetí místo, což bylo vlastně podruhý, když jsem tam byl, tak jsem se na něj v podstatě připravoval fakt celý rok, že to jsem měl úplně zafixovaný v hlavě, jenom tohle a nic jim mě nezajímalo. Teď to většinou dělám, že se na to chystám až tak jako poslední tři měsíce, specificky. Měl jsem i rok, kdy jsem prostě měl nějaký problémy zdravotní, takže jsem říkal, no stačí mi 50 dní, protože jsem furt nemohl běhat, tak se vždycky někdo ptal, tak jsem říkal, no a Spartathlon stačí 50 dní trénovat. A opravdu 50. den před startem jsem začal a ve finále jsem doběhl druhý zase, takže se to povedlo prostě jako jo, takže i 50 dní vlastně stačí jako přípravy na takovýhle závod, no. Ty držíš tuším pátý nejlepší čas historie, je to jo, tak? Jo, je tam je to pátý čas z toho roku 2017. A to byl fakt takový extrém, že to jsme běželi opravdu hodně, hodně rychle. To mě tam předběh v podstatě Saša Sorokin, který mimochodem teďka zaběh svěťák na 12 hodin a už jako v té době běhal velmi dobře. Předloni vyhrál mistrovství světa 24 hodinovku a jako je to bejvalej veslař, což by tě mohlo zajímat. Měl myslím nějaký medaile z veslování a pak přišel na běhání, no, a daří se mu. A fajn chlapík je to, no. Akorát mě předběh, to mě trošku mrzelo, no. A ty máš jako ambice se dostat v těch tabulkách někam výš ještě teďka v tom Spartathlonu konkrétně? Nebo? No, co se týká toho nejlepšího času, tak to zaběh Jani Skouros, to je řek, který drží svěťák na 24 hodin, jediný na světě zaběh přes 300 kilometrů, to jsou prostě hrozný dardy, jako jo, on má... Za 24 hodin 303 kilometrů a další nejlepší až 285, čili tam je 20 kiláků pomalu díra za ním prostě, jo. A je to překonatelný ještě? No, je to překonatelný určitě, jako. Dokud nikdo neřekne, že se to nedá překonat, tak se to překoná. Jako já věřím, že to jde překonat. Není to nic extrémního. Je to 4,44 tempo na kilák. Prostě, jo. Akorát to vydrží 24 hodin. A na tom Spartathlonu on drží taky traťák a on to teda zaběh za 20,5 hodiny. Jo. A v podstatě ten můj čas, ten pátý, je 22,49. Saša to běžel nějakých 22,20, tuším. Prostě, jo. Takže tam fakt jsme ještě od něj skoro dvě hodiny na tom. Jo. Pravdu je, že možná ta trasa v té době nebyla úplně přesně tak, jak se běhá teď, protože zase samozřejmě stavějí tam různý dálnice, obchvaty, nájezdy a tohle, takže se ta trasa průběžně mění. Je o kousek delší, než bývala, ale i kdyby byla o 4 kiláky delší, tak to nejsou dvě hodiny. Jasně. Prostě. Jsme Bčka prostě. No. Říká Radek Brunner. Radku, bavili jsme se o ultramaratonské olympiádě Spartathlon. Jaký další závody ty máš v Merku třeba? Běháš jiný závody nebo? Jo, tak běhám spoustu toho, co jde. Tak jako z těch dlouhých, když se bavíme o těch ultramaratonech, tak pak, když se podaří ta nějaká nominace na svět, tak třeba 100 kilometrů na mistrovství světa, 24 hodinovky a takovýhle, no. A co tě jako baví z těch závodů? Máš 24 hodinovka a závod na určitou distanci je velký rozdíl, že jo? Tak jaký to jsou specifika? Specifikum je jednoznačný. Když je to 24 hodinovka, tak i když seš prostě v háji a někde se válíš ve škarpě, tak vlastně furt se blížíš k cíli, protože ten čas furt utíká. Když seš na tom Spartathlonu a budeš se válet u škarpy, tak prostě ten cíl tam furt čeká a nepřiblížil se, že jo? Takže samozřejmě ta 24 je v tomhle taková milosrdnější vlastně ke všem. Všichni mají v cíli stejný čas a jenom se liší ta vzdálenost. No. A chápu to tak, že je teda určitý místo, vyznačený okruh, nějaká jiná trasa. Na 24 hodinovce se běhá většinou na relativně krátkém okruhu, někde kilometr až třeba 4 kilometry prostě neustále dokola, což může pro někoho znít úplně jako šíleně. Na druhou stranu je to opravdu komfortní pro toho závodníka i pro ten support, protože má
máš vlastně neustále u sebe všechny svoje věci, co potřebuješ. Dokážeš relativně rychle reagovat na vzniklou situaci, to znamená změnit stravu, oblečení, boty, prostě nějakou zdravotní pomoc, prostě vlastně všechno, co chceš. Třeba na tom Spartatlonu, tím, že vyběhneš ráno o Akropole v Aténách a druhý den doběhneš do Sparty, která je 250 jinde, a vlastně všechno na té trase si musíš zajistit sám na těch checkpointech, tak to je takový trošku složitější. No. Paradoxně možná, že mi to vyhovuje líp, protože se mi na takovýhle distanci daří líp, než když běhám na okruhu, kde mě to tak nějak asi vždycky zdevastuje psychicky. No. Ne na okruhu, ale na trenažeru se odehrál závod, který byl teda takovým karanténním závodem, o kterém se hodně mluvilo. Byl to závod o zlatý toaleťák. Jo, to byla taková akce, jak začal covid loni, tak v podstatě jako v Kanadě vymyslel, nebo on se tam běhá ten závod standardně, ale běhá se normálně venku na okruhu, tak vymyslel, že se to utvoří jakoby virtuálně na celém světě, takže se běželo, v podstatě každý měl uběhnout 6,7 km každou hodinu. A zbytek času do celé hodiny si měl vlastně k dispozici, mohl si na regeneraci, co chtěl, regenerace, jídlo, spánek, cokoliv. A kdo poslední vydrží na nohách, tak ten vyhrál. No. Takže dalo se běhat jak venku na okruhu, nebo na běhátku, jak já to běhal doma na běhátku. A... Což jsem se dočetl, že úplně nemusíš to běhat. Jo, to nemám rád, to nesnáším, ale tak jako... A pak jsi na něm dal skoro 3 dny. No, ve finále já na tom ani nechtěl pomalu jít, jako jsem si říkal, ono bylo venku hezky, říkal jsem, kašlu na ten závod, nic, ale už jsem se přihlásil, tak jsem říkal, odběhám do večera, večer se mi furt běhalo dobře, říkám, odběhám do rána, a ráno, když jsem furt běhal, tak a už nás jako řídlo, protože startovalo si 3000 lidí a fakt tam byli, prostě tam byl kluk, co byl druhý na světě, prostě na 24 a podobně, jo, fakt jako borci z UTMB a takhle, jak jsem říkal, tak teď je škoda to pustit, tak jsme se furt jako zmenšovali a ve finále jsme nám zůstali už dva jenom. On běhal venku někde v Americe, prostě já běhal na běhátku v Počernicích. Tak a to bylo nějak spárovaný, jakože jste se mohli jo, sledovat, bylo to, jo? Bylo to právě virtuálně online přenášený naživo a to byl i ten kámen úrazu, který pak způsobil ten konec, že jsem trošku zmotal techniku a jak jsem to tam blbě přepnul a odstartoval jsem vlastně do toho svého dalšího okruhu o nějakou minutu později, protože se mi zpozdil ten záznam a to bylo na diskvalifikaci, no. Takže v podstatě jsem nevystartoval. No, pak sice je to mrzelo, říkali taky, mohli jsme to nechat být, ale to už nešlo prostě, jako jednou jsme skončili, no. Škoda byla, že jsme byli nějaký 4 hodiny od svěťáku, což v oba dva bychom určitě překonali, protože po té době, co jsme už byli na nohách, jsme se cítili dobře. Čili tím pádem si ukončil závod tomu soupeřovi? Ano. Nebo běžel on, dál ještě? Ne, on nemůže už běžet dál. Jo. Čili jeho to štvalo, mě to štvalo, no a hlavně mě štvalo, že já jsem si prošel 2 noci, takže jsem byl připravený, říkal jsem, teď už mu to nedám, teď ho prostě urvu a bohužel, no. My jsme probírali závody, Spartatlon i jiné závody. Radku, mě zajímá ta psychika při závodech, protože vy běžíte prostě hrozně dlouho. Běžíte dost často od brzkého rána přes noc. Musí logicky přicházet krize nějaký. Jak vůbec zvládáš prostě tyhle stavy? Zejména takový ten opravdu už, jako když člověk nemůže. No, na tom ultramaratonu je hrozně fajn, že vlastně tam ty stavy vždycky zažiješ a vždycky, když trvá dostatečně dlouho ten závod, tak se z nich zase dostaneš. Takže, jakoby, kdybych prostě to srovnal třeba s maratonem, tam když dostaneš krizi, tak většinou až do cíle prostě v ní strávíš a už je to prostě v háji. Jo, 100 kilometrů ještě taky relativně prostě krátkej závod, kdy z té krize se někdy dostaneš, někdy ne, ale třeba na té 24 hodinovce je to úplně super, protože tam tu krizi můžeš dostat třeba 4x prostě za tu dobu a pak najednou zase se z ní vykřešeš a úplně jako sám se divíš, kde se to najednou v tobě vzalo. Jo. A to je pravidlem, myslíš, jako u těch lidí, co to asi dělají? Tak nevím, je, nebo... jestli je to pravidlem. Mně to přijde nejhorší, samozřejmě na tom pak je právě ta hlava, protože když dostaneš se prostě dolů a jsi jako fakt v háji a teď a Spartanu jsem to vlastně paradoxně, kromě toho prvního, kdy jsem, nebo no asi prvního, tak vlastně jsem tam vždycky měl krizi, že jsem se propadal, jako jo. A to jsem prostě třeba propadnul na 10. místo a pak najednou jsem se zase
vlastně jako kousal nahoru až úplně skoro na tu špici, takže to prostě bylo a vždycky, když jsem se propadal, tak jsem si říkal prostě, jak ti ten červíček v té hlavě šrotu, je říkal, a je to v háji, hele, už tě předbíhá tady ten, teď si ztratil, to už v životě nedoženeš a pak najednou se jako rozběhneš a teď zjišťuješ, že oni ty ostatní prostě, co běžej, ty krize mají taky, ale zrovna neměli v tu samou dobu, co ty, ale o kousek dál a teď najednou prostě ho doběhneš a říkáš, ty paráda, už jsem tady toho dohnal, tady toho prostě a to tě strašně motivuje. Nejhorší je, teda nejhorší, no je to hezký, ale vlastně když si uvědomíš, že tebe motivuje to, když ten druhej nemůže, protože vlastně jasně. Tebe to hrozně podpoří, byť jako můžete být kámoši, ale v tu chvíli tě to prostě nakopne, že jo. Takže to soutěživost tam je. To je přesně prostě takový, jak když ti prostě někdo píchne něco do žíly prostě od něj, jakože jeho to zdevastuje a tobě pomůže, protože to je energie, kterou objevíš a prostě třeba zrovna na tom Spartanu, na tom nejlepším, nejrychlejším, co jsem zaběhl, tam jsme se naháněli v podstatě s jedním Řekem nějakých 40 kilometrů v konci a to fakt bylo, že on doběh mě, tyjo, zrychlil, to bylo v noci, on běžel se zasnutou čelovkou, já vůbec, on zmizel ve tmě, já nevěděl, kde je prostě, jo. Pak najednou se mi tam zase objevila postava, říkám, je tady, tyjo, tak jsem zase zabral já, pak jsme vynechávali už občerstvačky prostě, já jsem říkal, teď nesmím zastavit, prostě musím mu zdrhnout prostě. A takže komunikujete mezi sebou, nebo je to? No, většinou s ním jsem komunikoval, až když jsem mu dal finální nástup, tak za náma byl Japonec zhruba hodinu, tak jediný jsem mu tak jako plácnul a říkal jsem mu, že Japonec má hodinu ztrátu, že ať je v pohodě, že bude třetí a že se uvidíme v cíli a zmizel jsem. No a to přesně, tam jsem pak minul dvě občerstvačky a jsem říkal, a teď nesmím prostě jako. A to pak už běžíš úplně ve schýze, prostě furt se otáčíš, jestli se nevynoří někde světýlko ze tmy prostě a neobjeví se. Hele, a ta tma, nestratíte se? Nebo ty tu trasu znáš? Nebo jak to se funguje? Teď si myslím, že už bych na tom Spartatlonu proběh bez jakýkoliv šipky celou tu trasu. 246 kilometrů si pamatuješ. Teď si myslím, že jo. Jako už fakt jako zajímavý je, jak si to člověk vryje do paměti. Kolikrát jsou tady třeba, když bývám v Lužických horách nějaký závod, tak tam bych tu trasu vůbec netrefil a toto běžím pravidelně taky a je to kratší a je to doma. Ale věřím, že v tom Řecku prostě nevím, ten závod mi se tak nějak vryl pod kůži, že tam kdyby mě vypustili prostě, tak bych to našel, tu cestu. Nakousli jsme psychiku, ty stavy různé, které prožíváš při těch závodech a při těch dlouhých tratích. A pokud bychom to přiblížili pro normální lidi, kteří nás teďka můžou poslouchat, a kteří si chtějí zaběhnout maraton třeba, jaký by byl podle tebe recept na to, jak prostě překonávat ty krize v tom výkonu? No, těžko říct, jak univerzální recept určitě není. Někomu třeba krize nepřijdou nikdy, jo. Ale na tom ultramaratonu přijdou, si myslím, skoro vždycky. A překonat jí, prostě se na ní připravovat v hlavě, no. Počítat s tím, že to je jakoby automatická součást toho závodu, toho výkonu. A prostě na to být jakoby nastavený, aby člověk ve chvíli, kdy to přijde, tak aby si neřekl, tyjo, co to je, to neznám, tak jsem v háji prostě, což se dost často stává, i já s tím bojuju, takže fakt jako se snažím prostě si už před závodem, ty měsíce před tím vlastně při každém tréninku jako promítat různý situace, které můžou nastat, přesně ať je to, že se ti jde fakt dobře, že prostě jakoby utíkáš ostatním a nebo naopak, že ostatní kosej tebe, tak nebo máš nějaký jiný problémy, tak prostě se na to připravit a vědět tu chvíli, co máš udělat, jako říct si, aha, tohle tak plán na to je takovejhle, tohle je postup, kterým se z toho dostanu, anebo si říct, jasně, tohle takhle je, ale vím, že prostě se z toho za hodinu zase vykřešu a bude to dobrý. Prostě, mě napadlo třeba, jestli když ti nějak špatně, nebo se ti nechce vyloženě do tréninku, jo, bolí tě nohy, prostě bolí tě ruce, tak jestli třeba to nepomáhá jít vyběhnout. Mně se do tréninku chce vždycky, to ne, to zase, já běhání mám rád, jako já to nedělám kvůli tomu výsledku na tom závodě, já to běhám prostě, protože mě baví běhat, jako jo. Kdybych běhal, kdybych nezávodil, tak bych stejně furt běhal, jo. To zase jako musím říct, že nechápu třeba sportovce, který jakoby jsou ve stavu, že řeknou, teď jsem skončil kariéru, a paráda, už nemusím běhat, už nemusím, já nevím co, spírat, jezdit na kole, prostě, jo, to nechápu, prostě, jo, to mi přijde, že ten člověk to nedělal, protože to měl rád. Já to mám rád, já to dělám primárně, protože mě to baví, jako. A ty závody jsou jenom takový, to k tomu, třešnička. Ta třešnička. Ale samozřejmě, ono je baví a baví, jako, když chceš, jakoby, zaběhnout nějaký výkon, tak se musíš i v tom tréninku kousnout, protože, jakoby, aby se jenom tak běhalo na pohodu, no, tak to běhají všichni, že, jakoby, nebo většina, tak z toho nic ne, jako pak nezaběhne. Když takhle na něco trénuješ,
posloucháš jako svoje tělo, nebo prostě jdeš, nastavíš si určitý limit, kolik potřebuješ zaběhnout těch kilometrů, nebo nejdeš třeba, když se necítíš? No, teď poslední dobou už tělo poslouchám hodně, protože jako čím jsem starší, tím se mi hlásí víc a víc, takže teď už jako dokážu i třeba vynechat jeden den, když prostě je to fakt problém, dva dny, jo. Ale dřív jsem šel jako úplně jak beran prostě proti zdi, něco jsem si naplánoval, co musím absolvovat, a když jsem pak ten trénink třeba neabsolvoval, tak jsem z toho ještě jako byl takový jako smutný, zklamaný, jako že jsem selhal prostě, jo. Takže teď na to jdu jinak, teď si nic moc neplánuju a v podstatě jdu podle toho, co mě vůbec zdraví umožní, a ono je to skoro lepší, no. A používáš k tréninku nějaký technologie? Já nevím, tak úplně základ asi samozřejmě nějaký měřící přístroje. Jo, tak zkoušel jsem všechno možný samozřejmě, protože jednak i něco prodávám u sebe na firmě, takže mě to baví jako sledovat vývoj těch technologií a podobně, ale pro svoje měření v podstatě jakoby, co se týká třeba tepovky, to mě celkem nezajímá, jako měřím ji při tom tréninku, ale že bych podle ní trénoval, vůbec ne, to beru jako úplně jenom takový údaj k ničemu. V podstatě jediný mě co zajímá, tak mě zajímá tempo, protože jakoby, byť se říká, tady zajímavý tohle sledovat, tohle, prostě teplotu, tepy, všechno, tak prostě já to beru tak, že jako jediný, na co můžu vyhrát, tak je prostě běžet rychle, že jo. Takže prostě jediný, co mě zajímá, je mi jedno, jestli budu běhat na 150 tepů nebo na 170, ale já chci třeba běžet tempo 4 na kilák, prostě protože vím, že s tímhle tempem vyhraju. A je mi úplně jedno, jestli budu mít 150 tepů nebo 170. Když to zvládnu 4 na kilák, tak vyhraju. Ale nikdo nevyhrál závod na 150 tepů. Ale prostě tím, že běžel rychle. Radku, běhání je fenomén ve společnosti. Myslím si, že doba koronakrize to ještě umocnila. Bavili jsme se o doporučení, jak překonávat třeba krize v tom běhání. A měl bys ještě něco pro veřejnost, co se týče třeba vybavení? Asi zejména na běhu jsou důležitý boty. Jaký používáš ty boty? Nemyslím značku, ale jestli je tam třeba i vývoj v těch technologiích. Tak já jsem vždycky držel zásadu, že botu potřebuju takovou, kterou si oblíknu a prostě mi sedí. Nikde netlačí, nikde neškrtí. Jo. Když někdo říká, že už je tam sebemenší problém a prodejce ti řekne, to si sedne, to se srovná, prostě nevěřím tomu. Jo. Ta bota musí být prostě součástí toho běhu, a to je vlastně, bota je to jediný. Můžeš běhat v triku vytahaným, v kraťasech prostě, co si někde nakoupil v sekáči, ale botu bys měl mít takovou, aby ti prostě nedělala zlé. Ale jinak je mi v podstatě jedno v čem. Já jsem vyzkoušel hodně značek, všechno možný. Teď dokonce jsem experimentoval poslední dobou se všema možnýma těma karbonovejma botama, co je teďka zase móda, prostě, jo, stojí to hrozný prachy, prostě bota za 7000. Není to tvrdý? Ne, ty boty jsou jako pěkný, pohodlný, prostě měkký, jo, ale třeba na to ultra běhání to taky není úplně to pravý, protože ta bota prostě jakoby musíš mít fakt dobrou techniku. Když nemáš dobrou techniku, ta bota ti nepomůže, spíš si myslím, že ti uškodí. Cítil jsem se v tom jak na bahně, prostě když jdeš pak přes patu už v nějaký finální fázi toho ultramaratonu, takže to prostě v botě to není jako. Fakt jsem porovnal ještě i třeba tou technologií nějakým wattmetrem, tak jsem porovnal prostě různý boty proti sobě, jo, nejlepší botu, ze který se běhají svěťáky na maratonu, prostě proti úplně obyčejným botám od Cloudu, ve kterých běhám já třeba, a zjistil jsem, že OK, ve obou zaběhnu vlastně to samý, a ještě paradox je, že pak jsem si vzal botu jinou, ve který jsem měl lepší ekonomiku běhu než v té rekordní, no. Ale je to třeba tím, že běhám špatně stylově, to je možný, no. Já netvrdím, že běhám hezky, ale zatím mi to běží docela dobře. A myslíš, no, že je důležitý, jako, když někdo chce začít běhat, tak aby běhal jako technicky správně, nebo razíš takovou tu jako ne, teorii, aby prostě běhal, běh je jak přirozený. Prostě, jako najmout si nejhorší podle mě, co je, tak říct si, budu běhat, tak co na to potřebuji, hlavně trenéra, prostě, jo. Ne, prostě běhání je to úplně normální, jak chození, že jo, prostě jak vyběhnu, běžím, nemůžu, zadechám se, kus půjdu pěšky a pak zas poběžím, jo. To když někdo si řekne, chci uběhnout maraton, chci ho třeba za 5 hodin uběhnout, nebo půl maraton za 2,5 hodiny, na to nepotřebuje trenéra, prostě stačí si 2x, 3x týdně zaběhat místo čumění na Facebooku někde a prostě se na to naučí, jako. Konec konců Emil Zátopek taky neměl úplně. Emil razil správnou cestu, prostě, no. šel do toho po hlavě a zkoušel. Prostě já ve svém tréninku taky experimentuju, prostě já jsem si postavil trénink úplně jinak, než co bylo stanoveno, že jako funguje, a mně to taky funguje třeba, jo, v té přípravě,
a jiným to jiným to nezabere. Sám, na, prostě. Bylo to úplně jinak, než jak trénovali pocit. Ostatní třeba ultráci, ale mě to zabralo, fungovalo a teď se mi ukázalo, že i jiní prostě začali třeba zkoušet a povedlo se jim jako v tom pokračovat. Jo. A někdo se tím zničil. No. Takže ty cesty jsou speciálně v tom ultra, je jich hrozně moc těch cest a ne každá vede k tomu správnému cíli. No. Radku, ten čas je neúprosný. Máme ho opravdu málo. To povídání bylo pro mě úžasný. Věřím tomu, že i pro naše posluchače. Já ti ještě jednou moc děkuju, že jsi dorazil, že jsi udělal čas v rámci tvé nabité sezóny zahrádkářské zejména, protože jsi i prodavačem zahradních vybavení, což jsem se doslechl. Já ti přeju, aby se ti dařilo, aby se ti běhalo dobře a díky teda za to, že jsi přišel. Jo, já taky děkuju za pozvání a příště mi musíte udělat aspoň 3 hodiny nový prohlad, protože tohle je prostě hrozně krátký, tady se nedá nic říct. A ze studia Českého rozhlasu Radiožurnál Sport se loučí Vavřin z Hradilek.